Starý rok se přehoupl do nového a za pár dnů tu budeme mít prezidentské volby. Těším se na ně. Myslím, že mám své zemi co nabídnout. Cítím se na vrchlu sil, dvě desítky let jsem pracoval pro stát a vím, jak funguje. V kanceláři prezidenta Václava Havla jsem se zabýval jak domácí, tak zahraniční politikou. Pak jsem sedm let byl velvyslancem ve Francii a Monaku, Odkud jsem měl možnost sledovat vlast z jiného úhlu pohledu. Později za ministerstvo zahraničí jsem v rozhodujících krizových chvílích byl na Blízkém východě, v Ázii, na Ukrajině nebo v Americe. Vím, kde se politika vytváří. Vím, na které dveře zaklepat. A také vím, jak nás vnímají v zahraničí. Řeknu vám, není to vždycky pěkný pohled. Česká republika se z hlediska zahraniční politiky vlastně ztrácí z mapy. Někdy působíme nevyrovnaně, dokonce zmateně, jako bychom nevěděli, kam patříme, jako bychom chtěli dokonce někam odcházet. Jako bychom těkali mezi západem a východem, kam někdy až servilně směřovaly iniciativy současného prezidenta. V Bílém domě jsme přitom neměli prezidentskou návštěvu 15 let. To není zdravé. Oslabuje to naši imunitu, protože stávající směřování ohrožuje naši samostatnost a svobodu. Také naše společnost je rozdělena a to nejen politicky. Rostou rozdíly mezi těmi, kdo žijí v hlavním městě a kdo jsou na venkově. Roste nedůvěra v to, že u nás platí spravedlnost pro všechny. Chci obnovit důvěru lidí v úřad prezidenta v naší zemi. Chci pomoci rozvoji regionu. Náš stát se musí modernizovat a sloužit svým občanům. Chci naslouchat i slabým a bezbraným. Chci sklidnit rozhádanou společnost a nabídnout dialog. Milí spoluobčané, budu rád, když 12. a 13. ledna přijdete k volbám, budete přemýšlet uvážlivě. A zvolíte nového prezidenta. Jsem připraven sloužit zájmům naší země vším, co znám a umím.